Dobrý den, vítám vás u lekce jogy, která nás probudí do nového dne. Začneme v sedě. Klidně použijte meditační polštář, pokud máte, nebo můžete použít blok či složenou deku, nechám na vás. Jenom kratičká pranajáma, která nám pomůže rozproudit vodu, krev a lymfu v našem těle. Kapalabhati, která je zároveň očistnou technikou šatkarmou. Pokud se chcete dozvědět více o kapalabhati, puste si samostatnou lekci, kde je vysvětlená správná technika kapalabhati. Posaďte se tak, aby vaše kolena byly maličko níž, než jsou vaše kyčle, aby vaše ramena a kyčle byly v jedné rovině. Nezapomeňte, brada zůstává v horizontální rovině se zemí. Palce do dlaní, ostatní prsty přes. Sevřené ruce v pěst na kolena. Začneme jenom ujjayi dechem. Pokud chcete víc vědět o technice ujjayi dechu, puste si video, které vás naučí správné provedení ujjayi dechu. Špička jazyka zapřená o dolní nebo horní zuby a jen vnímáme, že náš nádech a výdech jsou stejně dlouhé. Klidně začněte na 4 doby nádech a na 4 doby výdech. 1, 2, 3, 4 a výdech. 1, 2, 3, 4. Nádech 4, 2, 3, 4 a výdech. 1, 2, 3, 4. Nádech 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 a výdech. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ještě dvakrát, každý sám. Zkuste zůstat v rytmu nádech 6, výdech 6. Čeká nás minuta kapalabhati. Krátký, silný, prudký výdech, jen se soustředíte na pohyb v oblasti dolní části bříška, oblast pod břišku, zapojení břišních solů a bránice, prudký, silný, intenzivní výdech, nádech jen uvolněním břicha a bránice. Nezapomeňte, nepraktikujte při vysokém krevním tlaku v těhotenství, při akutních bolestech hlavy, při akutních bolestech krční páteře velmi opatrně. A pokud jste po operaci vnitřních orgánů v posledních 3 měsících, čeká nás 45 vteřin, pokud zvládnete klidně až minuta kapalabhati nádech. Nádech. Podržte chviličku plný nádech, jen vnímejte teplo, které naplňuje celé vaše tělo. Pomalý, dlouhý výdech. Odsuňte si meditační blok, polštář, deku, cokoliv, co jste měli pod zadečkem a jenom se zhoupněte ze strany na stranu. Pokud byste praktikovali v letním období, jen pozor, aby nebylo příliš velké vedro. Vycházím z toho, že budete praktikovat ráno, kdy ještě není takové teplo. Zastavte houpání, položte dlaně na kolena, nádech otevřete hrudník a výdech bedra dozadu, lopatky od sebe a brada k jamce na krku. Ještě 4x probudíme naši páteř. Otevřeme hrudník, pomůžeme toku prány v hlavní energetické dráze sušumně. Mě probouzíme i kundalini šakti, tvořivou kreativní energii v nás, kdy její probuzení nás zbavuje lenosti a netečnosti. Výdech bedra do zádu, lopatky od sebe, brada k jamce na krku. Ještě jednou nádech, prostor pro srdce a plíce a výdech, masáž vnitřních orgánů a prostor pro naše ledviny. Propneme obě dolní končetiny a pozice hola dandasana. Jen odtáhněte hýžďové svaly od sedacích kostí, položte ruce vedle vašich kyčelních kloubů, zkuste zvednout paty od země, zapojte svaly na stehnech, pod břišek, znovu cítíte, jak vtahujete dovnitř, vytáhneme se vzhůru,
Pozor, jemně lopatky k sobě, retrakce vašich ramen. Jemně zkuste přitáhnout bradu k jamce na krku, abyste si uvědomili sílu svalů na stehnech, zadečku, dno pánevní a břišní svaly. Ještě dvakrát nádech a výdech. Nádech a výdech. Uvolníme. Položíme levé chodidlo na vnitřní stranu pravého stehna. Čeká nás Janu Širšásana. Pokud byste potřebovali pro vás ráno, se můžete cítit stuhlejší, než kdybyste praktikovali odpoledne. Klidně použijte pro vás, položte přes bříško chodidla tam, kde máte kost pod pravým palcem na noze. Nádech vytáhneme se z pasu a výdech použijte mula bandu, jemně údia na bandu, kdy vtahujete pupík k páteři a bránici vzhůru do hrudníku. Zkuste si představit, že stehno tlačíte do prostoru mezi pánev a hrudník. Zkuste nepraktikovat toto, kdy se snažíte dostat čelo ke kolenu a zapomínáte zapojit svaly v oblasti bříška. Nádech a výdech. Zkuste vnímat příjemný tah, který prochází zadní stranou stehna. Ráno můžete vnímat, že hamstringy, svaly na zadní straně stehna, jsou daleko zkrácenější. Ještě jednou nádech a výdech, nebo spíš tuhlejší. S nádechem se narovnáme a jen položíme levou dlaň z vnější strany pravého lýtka. Pokud zvládnete, klidně chytněte prostředníčkem a ukazováčkem palec na pravé noze, pravá paže za záda. Zkuste se nejprve vytáhnout z pasu, abyste cítili prostor mezi pánví a hrudníkem a výdech pupík vtáhnu k páteři. Klidně se můžete držet za špičku chodidla, nechám na vás. Nezapomeňte, rotaci páteře provádí síla vašich břišních svalů, nikoli vaše bedra. Zkuste si uvědomit, že dochází jenom k pohybu od pasu nahoru, kdy netáhnete, neposouváte vaše pánev, abyste se dostali do rotace páteře. Ještě jednou nádech 6 a výdech 6. Naposledy nádech 6 a výdech 6. Nádech uvolníme. Vrátíme se zpátky na střed a jen otočte levé koleno směrem do strany. Čeká nás úklon. Nechám na vás. Klidně použijte blok. Klidně si můžete položit blok z vnější strany vašeho stehna anebo z vnitřní strany stehna na výšku či na šířku. Nechám na vás. Položte předloktí na zem. Jen si zkontrolujte, že loket a rameno jsou v jedné rovině a že máte rameno od ucha. Vytáhněte levou paži vzhůru. Zkuste obě poloviny zadečku zatlačit do země a pravé chodidlo fajfka. Parivrta Janu Širšásana. Pokud zvládnete, přidejte vytažení paže přes hlavu. Klidně můžete položit předloktí na zem z vnitřní strany pravého kolena. Nezapomeňte otočit dlaň dolů k zemi a roztáhnout prsty na ruce. Pomůže vám to propnout loket a vy ucítíte otevření celé levé poloviny vašeho trupu. Ucítíte tak z vnitřní strany pánve přes šikmé svaly, břišní svaly mezi žebry, podpaží jemná stimulace lymfatických uzlin. Ještě jednou nádech a výdech. Nádech uvolníme a s výdechem přejdeme do sedu. Vyměníme strany. Vyjděte znovu z pozice hole. Pokrčte pravé koleno a položte pravé chodidlo z vnitřní strany levého stehna. Zatlačte chodidlem do stehna. A stehnem proti uvidíte, že ukazováček směřuje vzhůru. Nádech vytáhnu se z pasu. Klidně použijte propletení prstů, otočení dlaní vzhůru a výdech tlačím stehno do prostoru mezi pánev a hrudník. Znovu zkuste použít pro vás, pokud máte problém se chytit za špičku chodidla. Není důležité dostat čelo ke kolenu, ale cítit vytažení z pasu, zapojení břišních svalů, bránice a tlačení stehna do prostoru mezi pánev a hrudník. Ucítíte příjemné uvolnění oblasti kosti křížové. Druhá čakra, svadhisthána čakra, naše ledviny, voda, krev, lymfa v našem těle, což je právě po ránu velmi důležité. Ještě dvakrát nádech a výdech. Nádech a výdech. S nádechem se narovnáme a rotace. Ať už položíte pravou dlaň z vnější strany levého lýtka nebo se chytnete za ukazováček, levá paže za záda, zkuste si uvědomit, že páteř směřuje kolmo dolů k zemi a výdech chodidlem do stehna, stehnem proti dno pánevní, dovnitř a vzhůru, rotace. Jemné ždímání páteře, jako by páteř byla mokrý ručník, který pomalečku ždímeme. Pomáháme tuku prány v sušumě,
otevíráme hrudník. Pozor, nepředsouvejte bradu, zkuste jemně zasunout bradu dozadu, jako byste hlavu opřeli o pomyslnou stěnu za vámi. Ještě dvakrát nádech 6. Výdech Mula Bandha 6. Nádech 6. A výdech 6. Nádech uvolníme a jenom posuneme pravé koleno do strany. Necháme unoženou levou dolní končetinu. Pokud byste cítili přílišný tah pod kolení jance, klidně zvolte variantu, kdy si podložíte koleno složenou dekou. Pak snížíte tah na vazy, které prochází pod koleny a i tak postupně protáhnete svaly na zadní straně stehna. Blok z vnější, vnitřní strany na šířku nechám na vás či na výšku. Položíme předloktí na zem. Nádech, zvedneme pravou paži vzhůru, zatlačte předloktí do bloku či země a pomaličku přidáme úklon. Pokud vás trápí bolesti krční páteře, klidně se dívejte před sebe a jen vnímejte příjemný tah v celé pravé polovině vašeho těla. Pokud zvládnete, otočte hlavu vzhůru, nenechávejte hlavu viset a vytáhněte šikmo směrem ke stěně, jako kdybyste se dívali okolo pravého bicepsu vzhůru ke stropu. Jemně lopatky k sobě, představte si, že lopatky opíráte o stěnu za vámi. Ještě jednou nádech a výdech. Zkuste znovu s výdechem vtáhnout dno pánevní dovnitř a vzhůru, pupík k páteři naposledy. Nádech uvolníme a s výdechem se vrátíme zpátky na střed a do kleku na všechny čtyři. Dlaně pod ramena a kolena pod kyčle. Pokud si nejste jistí vzdáleností kolen od sebe, sevřené ruce v pěst položte mezi vaše kolena a v ose vašich kolen položte dlaně pod ramena. Pozor na postavení loktů. Většina z nás máme hypermobilní lokty a pak lokty směřují k našim stehnům a je nemožné správně zapojit prsní svaly. Roztáhněte prsty na rukou, lokty nad malíčky, výdech bedra vzhůru, lopatky od sebe, hlava mezi paže a nádech pozice krávy. Kdy otevírám hrudník, vytáhnu se z pasu, nepouštíte bedra, pozor ramena od uší, silou dlaně do země, výdech kočka a nádech pozice krávy. Otevírá se hrudník a my vnímáme pocit svobody i stability, ještě jednou výdech. Dno pánevní dovnitř vzhůru, pupík páteře, lopatky od sebe, hlava mezi paže a nádech pozice krávy. Srovnáme záda do horizontální roviny. Zkuste jít maličko rukama dopředu směrem k hornímu kraji vaší podložky a přidejte zvednutí kolen, pozice prkna chaturanga. Pozor na to, myslete, co se děje v oblasti vašich ramen. Protrakce vašich ramen, oblast mezi lopatkama, jako by šla od sebe. Všimněte si, jak jsme jemně vyhrbili záda v oblasti mezi lopatkama. Toto je správné zapojení prsních svalů. Ještě třikrát prodýchejte, jen si uvědomte sílu vašich paží, lokty nad malíčky, cítíte prsní svaly, pupík páteře stehna proti sobě, výdech chaturanga dandasana. Bez hlavou nahoru nádech, urdhva mukhasanasana. Zkuste zápěstí lokty ramena srovnat do jedné roviny, lopatky k sobě, temeno hlavy vzhůru, klidně nechte bradu v horizontální rovině. Výdech mula bandha. Dno pánevní dovnitř a vzhůru a pes hlavou dolů. Adho Mukha Shanasana. Klidně zůstaňte na špičkách chodidel, klidně pokrčte kolena. Uvědomte si sílu svalů na přední straně stehen. Čeká nás zámek v oblasti bránice Uddiyana Bandha. Nádech nosem. Výdech pusou. Pupík dovnitř a bránice vzhůru. Úplně se schovalo břicho. Ještě dvakrát nádech nosem. Výdech pusou. Uddiyana Bandha. Nádech nosem. Výdech pusou. Uddiyana Bandha. Nádech nosem. A výdech nosem, kdy cítíme sílu svalů na stehnech, otevírání hrudníku, kostrč vzhůru, uvolnění páteře po celé délce. S nádechem chodidlama k dlaním a výdech hluboký předklon Uttanasana. Zkuste obejmout kolena,
Pokrčte kolena a podívejte se ke stěně před vámi. Cítíte, jak se znovu stehna dostávají do oblasti mezi pánev a hrudník. Zatlačte palce na nohou do země a vytáhněte kostrč vzhůru. Klidně nechte mírně pokrčená kolena. Jen vnímejte, jak bříško a hrudník zůstávají co nejblíž u vašich stehen. Uvolněte paže a položte špičky prstů na rukou na zem, přibližně na úroveň špiček prstů na nohou. Uttanasana. S nádechem pohled ke stěně před námi, Hadra Uttanasana. A výdech, Mula Bandha Uttanasana. Nádech, Hadra Uttanasana. A výdech, Uttanasana. Ještě jednou pulzace. Spontánní pohyb Spanda, který napodobuje přirozený pohyb vnitru našeho těla. Naše tělo vevnitř není statické, je v neustálém pohybu. Obratel po obratli přejdeme do stoje. Při nízkém či vysokém krevním tlaku nechte chvíli dlaně nad koleny a hlavu v horizontální rovině, aby se krev z vaší hlavy vrátila k srdci. Pak přejděte do stoje a výdech pozice hory Tadasana. S nádechem spažím Hadra Hastasana a pohled vzhůru za rukama. A s výdechem hluboký předklon Uttanasana. Klidně se pohlaďte přes stehna lítka až k patám. Nádech Hadra Uttanasana a pohled ke stěně před vámi. A výdech Chaturanga Dandasana. Zastavte ramena na úrovni loktů dopředu a vzhůru pes s hlavou nahoru. Mula Bandha a pes s hlavou dolů. Ještě dvakrát prodýcháme. Zkuste vnímat, jak tlačíte klouby pod prstama na rukou do země. Zkuste zvednout bříška prstů, abyste cítili spojení dlaní se zemí. Vraťte zpět jemně ramena od uší, pupík k páteři. Nádech chodidlama k dlaním. A výdech Uttanasana. Nádech do stoje a záklonu. A výdech hluboký předklon Uttanasana. Nádech Hadra Uttanasana. A výdech Chaturanga Dandasana. Pes s hlavou nahoru, nádech Mula Bandha. A pes s hlavou dolů s výdechem. Ještě dvakrát prodýcháme. Nádech a výdech. Nádech přejdeme chodidlama k dlaním a výdech Uttanasana. S nádechem do stoje a záklon. A výdech židle Utkatasana. Nádech pohled vzhůru a výdech hluboký předklon Uttanasana. Nádech Hadra Uttanasana a výdech Chaturanga Dandasana. Urdhva Mukhasanasana, pes hlavou nahoru, Mula Bandha a pes hlavou dolů. Přejdeme chodidlama k dlaním, nádech a výdech Uttanasana. Nádech do stoje a záklonu. A výdech Uttanasana. Nádech. Hadra Uttanasana a výdech Chaturanga Dandasana. Pes hlavou nahoru s nádechem a pes hlavou dolů s výdechem. Chodidlama k dlaním, nádech. A výdech hluboký předklon Uttanasana. S nádechem do stoje a záklonu. A výdech židle Utkatasana. Nádech pohled vzhůru. A výdech Uttanasana hluboký předklon. Nádech Hadra Uttanasana a výdech Chaturanga Dandasana. Pes hlavou nahoru s nádechem. Mula Bandha a pes hlavou dolů s výdechem. Chodidlama k dlaním. A výdech Uttanasana. S nádechem do stoje a záklonu. A výdech Namaskara Mudra. Jen zkuste vnímat příjemné teplo, které vás naplňuje. Jen s nádechem přes upažení vzpažte. Nechte chodidla na šířku kyčlí, chodidla kolmo ke kraji podložky a úklon. Chytněte pravou rukou levé zápěstí a jen se vytáhněte směrem ke stěně vpravo. Pozor, podsaďte jemně pánev, zatlačte stehna proti sobě. Ještě dvakrát nádech a výdech. Nádech a výdech. Nádech uvolním a s výdechem zpátky. Vyměníme strany levá ruka pravé zápěstí a vytáhneme pravou paži směrem ke stěně vlevo. Znovu cítíte tah od třísla přes šikmé svaly, břišní svaly mezi žebry. Uvolněme třísla, kdy kompenzujeme dlouhé sezení a nadmíru stresu. Kdy uvolněme zadržované emoce, nádech a výdech.
masírujeme játra i slezinu, podporujeme peristaltiku tlustého střeva, nádech uvolníme a s výdechem zpátky. Jen zanožte levou a otočte obě špičky chodidel k dlouhé straně podložky. Jen položte pravou dlaň na pravé stehno a pomalečku zkuste levou paži vytáhnout přes hlavu a pohled vzhůru. Ještě hlubší uvolnění třísel a kompenzace toho, co nám způsobuje stres v našem organismu. Nádech a výdech. Podsaďte pánev. Jako byste vnitřní stranu levého stehna jemně otáčeli vzhůru. Ještě jednou nádech a výdech. Nádech uvolníme a s výdechem zpátky. Otočte pravé chodidlo a výdech Virabhadrasana 2, pozice bojovníka 2. Jen upažte, klidně se chytněte z vnitřní strany stehen a zkuste vnitřní stranu stehen otočit vzhůru, cítíte, jak jdou půlky k sobě. Jako byste levý malíček tlačili do pomyslné stěny za vámi. Pozice bojovníka 2. Než přejdeme do trojuhelníku v jednostranném podřepu Uddhita Parshvakonasana. Ještě jednou nádech a výdech. Neprohýbejte se v bedrech a nechte aktivní dolní tělesní zámek Mula Bandha. Položte pravé předloktí na pravé stehno a znovu vytáhněte levou paži, ať už vzhůru nebo přes hlavu, směrem nad pravé koleno. Ještě třikrát nádech 6 a výdech 6. Pokud vás vaše tělo ráno pustí hlouběji, klidně položte pravou dlaň z vnitřní anebo vnější strany pravého chodidla. Nechám na vás. Ještě jednou nádech a výdech. Nádech 6. A výdech 6. Nádech uvolníme a s výdechem položíme koleno na zem, nárt na podložku, levá ruka z vnitřní strany pravého chodidla a Parivrta Anjaneya Asana, jen znovu jemně výdech pupík páteře Mula Bandha Uddiyana Bandha. Nádech a výdech. Ještě dvakrát prodýcháme. Nádech 6. Pokud chcete jít hlouběji v této ásáně, zatlačte nárt do země a přidejte zvednutí kolena, anebo zapřete chodidlo o špičku, přejděte do těžší varianty, nechám na vás. Nádech uvolníme a s výdechem hluboký předklon Uttanasana. Klidně jemně namasírujte zadní stranu stehen, obratel po obratli přejděte do stoje, přes upažení vzpažte, propleťte prsty, jen otevřete hrudník, půlky k sobě, zatlačte stehna proti sobě. Pokud byste chtěli těžší variantu, zkuste položit dlaně na bedra a přejděte do hlubšího záklonu. Jako byste kost hrudní tlačili vzhůru ke stropu. Nádech a s výdechem pozice hory Tadasana. Zanožte pravou a otočte obě špičky chodidel k dlouhé straně vaší podložky. Položte levou ruku na levé stehno a pravá paže jde přes hlavu. Pokud je příliš obtížné pro vás držet ruku na lítku či stehně, klidně nechte ruku v bok. Nádech a výdech. Stehna tlačím proti sobě, jako by jsme vnitřní stranu stehen otáčeli vzhůru. Pokud chcete, přidejte pohled vzhůru ke stropu. Ještě dvakrát nádech a výdech. Vzpomeňte si na podobnou ásánu, kterou jsme začínali v sedě. Nádech 6. A výdech 6. Nádech uvolníme a s výdechem zpátky. Otočte špičku levého chodidla k hornímu kraji podložky a výdech Virabhadrasana 2. Jakoby si levá polovina zadečku sedala na pomyslnou židli. Zkontrolujte kyčel, koleno, kotník v jedné rovině. Palce na nohou zatlačte do země a vnitřní stranu stehen otočte vzhůru. Jen prodýchejte. Zkuste si uvědomit sílu dolních končetin, jižíčových svalů, použijte Mula Bandhu a uvědomte si prostor mezi pánví a hrudníkem. Ještě dvakrát nádech 6, ramena dolů. Cítíte otevírání hrudníku, lopatky jemně od sebe. Výdech Mula Bandha. Ještě jednou nádech a výdech. Uddhita Parshvakonasana, trojuhelník v jednostranném podřepu. Ať už položíte předloktí na stehno a vytáhnete paži vzhůru, nebo zkusíte vytáhnout paži nad levé koleno, či položíte ruku na zem nebo blok z vnitřní nebo vnější strany. Jen pozor, aby kyčel, koleno, kotník zůstaly v jedné rovině, aby vám koleno neutíkalo dovnitř a nepřetěžovali jste kyčelní kloub. Zkuste bříško vtahovat dovnitř a bránit si vzhůru. Ještě dvakrát nádech 6.
a výdech 6. Nádech 6. A výdech 6. Nádech uvolníme a výdech koleno na zem, nart na zem, pravá ruka na úroveň levého chodidla, prsty na ruce jsou ve stejné rovině s prstama na noze. Zkuste vtáhnout pupík páteře a vytáhnout levou paži vzhůru. Pokud zvládnete varianta, kdy necháváte nart na zemi, abyste cítili intenzivně sílu svalů na přední straně stehen a zadečku, anebo přidejte zvednutí kolena a nechte chodidlo zapřené o špičku. Pupík k páteři, stehno k břichu. Vzpomeňte si na pocit rotace na začátku lekce. Pupík vtahuji k páteři, cítím teplo v oblasti pod kostí hrudní i jamky na krku. Iniciace Agni. Nádech uvolníme a s výdechem pozice dítěte Balasana. Nádech a výdech. Ještě dvakrát prodýcháme pozici dítěte, než nás čeká pozice velblouda, která pomůže otevřít hrudník. Většinu času během pracovního dne trávíme s rameny dopředu, sezením u počítače, zkuste přejít do kleku, klidně zapřete chodidla o špičky, klidně použijte blok a položte blok mezi vaše stehna, nádech vzpašte, propleťte prsty, otočte dlaně vzhůru, klidně jen položte ruce v týl, stejně jako v pozici hory, když jsme přecházeli do jemného záklonu, nebo položte dlaně na bedra, tak aby prsty směřovaly vzhůru k hlavě. Je anatomicky téměř nemožné dokonale otevřít ramena, pokud vám prsty směřují dolů. Zkuste si pomoct a otočte prsty nahoru lopatky k sobě. Pokud chcete jít ještě hlouběji, zkuste položit ruce na vaše paty, jen pozor, aby kyčle a kolena zůstaly v jedné rovině. Nejprve se vytáhnu nahoru a pak lopatky k sobě, pohled vzhůru, ještě dva. Hodně nádech do břicha. Pomozte masírovat játra, slinivku, slezinu, žlučník i žaludek. Pokud chcete položit nárty na zem, položte na zemi. Nezapomeňte, že ukazováčky směřují ke stěně za vámi. Nádech uvolníme a výdech pozice dítěte Balasana. Jen přejdeme do sedu. Položíme chodidla na zem a obratel. Po obratle se položíme na záda. Nechte kolena na šířku podložky od sebe a jen položte kolena doprava a hlavu doleva. Třikrát prodýchejte. Nádech zpátky a na druhou stranu. Nádech zpátky. Jen přitáhněte obě kolena k hrudníku. Srovnejte vaši páteř v Ananda Balasáně v jednoduché variantě pozice šťastného dítěte. Jen si zkuste uvědomit, že kostr tlačíte dolů a temeno hlavy vytahujete ke stěně za vámi. Jemně zatlačte kolena vedle vašeho hrudníku, jako byste stehna tlačili vedle vašeho břicha. Cítíte, jak se páteř stává delší a delší. Ještě dva nádechy a výdechy. Cítíte, jak s nádechem břicho se dostává mezi stehna a výdech tlačíte kostrč dolů, lopatky, ramena do podložky. Uvolněte a nechte chvíli chodidla proti sobě v protistresové pozici. A pak přejděte do pozice mrtvoly Shavasana. Zkuste zůstat v pozici mrtvoly alespoň 3 minuty, abyste sklidnili tlukot vašeho srdce, abyste uvolnili napětí a tenzi vašich svalů. Pak pomalečku pokrčte kolena a položte se na pravý bok. Ještě chvíli zůstaňte ležet na pravém boku a jen vnímejte váš nádech a výdech, tlukot vašeho srdce i rytmus vašeho dechu. Ještě chvíli jen naslouchejte sami sobě, a nechte se vést vašimi vnitřními pocity, vaší intuicí. Přes levou paži přejděte do sedu a do pozice lotosového květu, jakákoliv z variant nechám na vás.
S nádechem přes upažení vzpašte. A jen spojte ruce před hrudníkem, jedenkrát mantra všech manter. Om. Nádech. A nezapomeňte, že vibrace uvolní svaly, ke kterým se nikdy nedostane žádný masér. Vibrace uvolní energetické bloky a pak prána proudí naším tělem a živí Agni. Agni, naše dlouhověkost. Já vám děkuji za cvičení a přeji krásný den. Namaste.